Pohodový den, vítám vás u zpráv plus Jiho České televize. Do Větřiní na Českokrumlovsku v pátek odpoledne přijela ministryně práce a sociálních věcí Michaela Marksová-Tominová. S vedením obce probírala hlavně otázku sociálního bydlení. Ve Větřiní žije přes 4 000 obyvatel a více než 500 z nich je sociálně slabých. Ministryně práce a sociálních věcí zavítala do Větřiní v pátek odpoledne. Před obecním úřadem ji přivítal starosta a ostatní zástupci města. Pak se starostou probírala hlavně otázku sociálního bydlení. Větřiní je na jihu Čech vyhlášené tím, že tady žije hodně Romů, kteří nepracují a pobírají vysoké sociální dávky na bydlení. Žije tady přes 4 000 obyvatel a více než 500 z nich je nepřizpůsobivých. Každý návštěvník naší obce, který projíždí spodní částí, ví, že ten problém tam máme. Jsou to sociální vyloučení lokality a naši občani, kteří jsou bohužel někteří nepřizpůsobiví. Samozřejmě na to téma chceme s paní ministryní jednat. Chceme samozřejmě jednat i ohledně našich ubytoven, toho biznesu s chudobou, která opravdu vadí dneska všem. Starostu Větřiní trápí nejen otázka sociálních dávek, ale i návrh zákona o sociálním bydlení. Nemůžu já, ale i spousta mých kolegů starostů ztotožnit s tímto návrhem, který teď v současné době je na stole. Například nedovedu si představit, že 820 bytů, který obec Větřiní vlastní, my z toho bude muset vyčlenit 5%, to znamená více jak 40 bytů. My jsme dali nějaký návrh a poslali jsme to v tom připomínkovém řízení a dnes zrovna sedí naši kolegové na ministerstvu spolu se všemi dalšími, včetně lidí ze Svazu měst a obcí, a ty připomínky o nich diskutujeme, takže to je skutečně teprv záměr a těch 5% byl návrh proto, protože to asi odpovídá té části populace v České republice, která má problémy s bydlením. Ministryně si prohlédla i místní klubovnu, kde se scházejí většinou romské děti. Se starostou pak ministryně probírala i otázku nezaměstnanosti. My jsme debatovali třeba o tom, jak my přes úřady práce můžeme pomoci v takovýchto lokalitách, že máme finanční prostředky na to, aby se tady třeba dlouhodobě nezaměstnaní aktivizovali prostřednictvím veřejně prospěšných prací, že tam na to ty finanční prostředky jsou, takže jich může být hodně. Ministryně zamířila z obce Větřín také do Českého Krumlova. Lucie Kándlová, Jeho Česká televize. Ministryně práce a sociálních věcí po návštěvě Větřiní zdůraznila, že ubytovny, kde žijí sociálně slabí lidé, sice nezmizí, ale chce zabránit tomu, aby tito lidé dostávali vysoké dávky jako příspěvek na bydlení. Někteří totiž dostávají až 13 000 korun a v některých bytech bydlí i 5 lidí. Tady jsou slova ministryně práce a sociálních věcí. Tady se několik let bohužel tento problém hromadil a zase bude trvat několik let, než se nějakým způsobem bude řešit trochu lépe. Asi samozřejmě, že úplně ty ubytovny nezmizí, ale já věřím, že jednak posílením lidí na úřadech práce, kteří ty dávky vyplácejí a také kontrolují, tak tím se určitě omezí a myslím si, že se omezí teď tou novelou zákona, kdy jsou mnohem přísnější podmínky pro ty ubytovny, kdy už stát nebude vyplácet ty nejvyšší částky ve chvíli, kde je třeba 5 lidí v jednom pokoji, prostě nebude. Ty ubytovny budou muset splnit určité standardy a také obce nově rozhodují o tom, komu se ten doplatek na bydlení dá. Já jsem optimistka, myslím si, že aspoň to přinejmenším způsobí to, že vlastně ty obce budou vidět, komu všemu vůbec se na jejich území doplatek na bydlení vyplácí, protože dnes to jde vlastně úplně mimo ně a uvidíme, jak to bude fungovat. U Veselí nad Lužnicí začala výstavba dalších dvou úseků dálnice D3. Jedna část povede z Veselí na Bošilec a druhá bude spojnicí mezi Borkem a Úsilným. Ke 42 kilometrům současné dálnice tak za 2,5 roku přibude dalších 8 kilometrů. Na silnici mezi Veselým a Budějovicemi jsou vážné nehody časté. Minulý týden se při nehodě 3 aut zranili 2 lidé. V zimě zemřel řidič na křižovatce přímo u Veselí. V loni na konci listopadu zemřeli 3 lidé při srážce 2 aut nedaleko Chotýčan. Na široké, ale dvouproudé silnici jezdí řidiči rychle a riskantně. Díky stavbě dalších 2 úseků dálnice D3 by mohla být cesta bezpečnější. Na jedné straně je velice dobře, že začínají, na druhé straně je to hodně pozdě. Jenom výběrové řízení trvalo přes 2 roky. Stavbu 2 dálničních úseků slavnostně zahájili v úterý odpoledne. Jedna část dálnice u Veselí bude dlouhá 5 kilometrů, druhá mezi Borkem a Úsilným pak více než 3 kilometry.
Tyto dva dálniční úseky budou stát asi 700 milionů každý a je to mnohem nižší částka, než jsme očekávali. Oba dálniční úseky postaví sdružení firem Strabag a Eurovia. Mají na to 2,5 roku. Ve smlouvě stojí, že to bude nejpozději na jaře roku 2018, přičemž obě firmy slíbily, že by to mohlo být dokonce už někdy na podzim roku 2017. Dálniční úsek bude hodně důležitý také pro obyvatele obcí u Českých Budějovic. Obci Borek, výstavba dálnice D3 v úseku teda Borek Úsilné, to přinese především zklidnění dopravy, což předpokládáme minimálně o 30%. Dálnici by uvítali i obyvatelé Úsilného. Nelíbí se jim jen kácení stromů při přípravě stavby. Jsou trošku rozladěni tím, co vidí v lese, ale prostě to je daň za to, že se dálnice konečně postaví. Práce na úseku Borek Úsilné potrvají 2,5 roku. Na D3 by letos mohla začít stavba části Bošilec-Ševětín. Ředitelství silnic a dálnic vypíše i tender na úsek Ševětín-Borek. Do konce tohoto roku bychom chtěli ještě zvládnout soutěž a chtěli bychom samozřejmě předat staveniště. Jihočechy ale zajímá, kdy se začne stavět dálniční obchvat Českých Budějovic. František Konečný doufá, že to bude v roce 2017. S největší pravděpodobností to vypadá, že budou pouze 3 sjezdy, aby se nechalo získat co nejrychleji stavební povolení. Zástupci města budou 17. dubna jednat s ministrem dopravy Danem Ťokem. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Zahájení stavby 2 nových dálničních úseků D3 starosty měst a obcí potěšilo. Další 2 úseky Bošilec-Ševětín a Ševětín-Borek by se mohly začít stavět letos nebo nejpozději příští rok. Závisí to na přípravě projektů a především na výsledcích obou výběrových řízení. Senátor Pavel Eybert je optimistou. Mezi Bošilcem a Borkem se to už nezadrhne, tam zbývá snad poslední pár pozemků k vykoupení. Starostové obcí u Českých Budějovic doufají, že se dálnice přiblíží k městu co nejdřív. Čeká se na to už 20 let. Od té doby, od těch 90. let se těšíme na realizaci. Jako odkládala se mnohokrát, což všichni víme. Nejen obyvatele jihočeské metropole teď zajímá, jak bude vypadat dálniční obchvat města. Úsek kolem Českých Budějovic má těch sjezdů tolik, že to neodpovídá normám. Obchvat bude mít pravděpodobně 3 sjezdy. 4. přibude až ve 2. etapě. Pokud se na tom ministerstvo dohodne s budějovickou radnicí, stavba obchvatu by mohla začít v roce 2017. Sluneční paprsky probudily ze zimního spánku i žáby. Obojživelníci se už každoročně vydávají na cestu ze svého zimoviště k vodě, aby se tam rozmnožili. Jejich trasy ale často vedou přes silnice, kde jim hrozí smrt pod koly projíždějících aut. Ochránci přírody na Písecku se rozhodli žábám pomoci. Budují tu zábrany i podzemní podchod. Kolem silnice u 3 píseckých rybníků v lokalitě zvané u Vodáka vyrostly už na několika místech dočasné zábrany. Ty zachrání tisíce žab a dalších obojživelníků před koly projíždějících aut. Chlazení, které přišlo minulý týden, se opět oteplilo, takže počasí migraci obojživelníků přeje a máme tady odhadem 30-40 kusů obojživelníků zhruba 4, možná 5 druhů. Bariéry v 0,5 kilometru dlouhém úseku svedou žáby do podchodu pod silnicí, kudy se bezpečně dostanou k vodě. Stavili jsme to tak zhruba 5 hodin. Na některých místech u silnice jsou nainstalovány i sběrné nádoby. Nádoby jsou rozmístěny v délce 400 metrů, takže ta síť je zahuštěna tak, aby do toho zakomponován i vlastně žavý podchod takzvaný, takže jsou rozmístěny tak, aby to bylo z hlediska migrace v pořádku zhruba po 50 až 100 metrech. Kdy začne hlavní migrace žab, záleží na počasí. Jako první se na svou cestu vydávají skokani hnědí, potom následují ropuchy obecné, po páření už touží také blatnice nebo čolci. Provedeme zápis do záznamové karty a potom transfer na nejbližší rybník. Takže nádoba číslo 2, ropucha obecná, 18 kusů. Díky lidské pomoci se obojživelníci dostávají do nedalekých rybníků včas, bez stresu a v plné kondici na rozmnožování. Tam, kde zábrany nejsou, je silnice v délce 0,5 kilometru dočasně uzavřena až do doby konce páření. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Město Písek monitorovalo migraci obojživelníků už v minulých letech. Až v letošním roce se městu podařilo sehnat peníze na nutná opatření, která by žáby ochránila. Město Písek zastoupené odborem životního prostředí přistoupilo k opatření nebo k těmto opatřením záchrany obojživelníků po předchozím monitoringu, protože bylo vyhodnoceno
že tato lokalita je z hlediska migrace obojživelníků přes komunikaci poměrně vhodná a tím, že vlastně se tady nachází komplex lesa na jedné straně komunikace a na druhé straně vodní plochy, konkrétně 4 rybníky, tak zde dochází v jarních měsících při migraci obojživelníků, kteří v podstatě táhnou se páři do těch vodní, na ty vodní plochy, tak zde dochází potom ke střetu s automobilovou dopravou. A to, jak jsme zjistili v minulých letech, tak to poměrně ve velkém rozsahu. Pro nás je to pilotní projekt, jak asi se zmínil můj vedoucí oddělení, tak my jsme tady dělali monitoring a letos je to první ročník, v podstatě chceme v tom pokračovat. Máme i povolení k tomu transferu až do roku 2020 vydaným krajským úřadem a počítáme, protože jsme nakoupili i dopravní značky, tak s tím projektem se počítá každoročně. V sobotu dopoledne se v Českobudějovické Stromovce sešli sportovní nadšenci i celé rodiny, aby podpořili děti s autismem. Charitativní modrý běh se letos konal už po třetí a většina závodníků dorazila stylově v modrém. Modrá je barva obecně autismu. Modrá, my tak pojmenováváme i modrý den, ten mezinárodní den autismu, který je 2. dubna. A modrá barva je barva porozumění a komunikace, což je vlastně oblast, kde autistické děti mají největší problém. Návštěvníky čekal bohatý program. Bubenická show Waldstix nebo bluegrassová kapela Sem tam. Děti se vyřádily ve skákacím hradu a na trampolíně. Stěžejním bodem programu byl ale samotný běh. Závodníci mohli zvolit trať dlouhou 3,5 nebo 7 kilometrů. Malý okruh nám běželo přibližně 107 lidí, velký okruh 40 a těch dětských závodníků bylo okolo 50. Dětská tréninková trasa by byla hračkou pro Pavla Bodlaka, který se jako jediný za dětskou věkovou kategorii vydal na 7-kilometrovou trať. Mezi ženami tuto vzdálenost zvládla nejrychleji Magdaléna Havlíková, která do cíle dorazila za 31 minut a 2 vteřiny. Muže na plné čáře porazil českobudějovický učitel Pavel Kadoch, který 7 kilometrů zdolal za 23 minut. 33 sekund. Modrý běh jsem běžel poprvé. Běhám do vrchu, specializuju se na běhy do vrchu, takže s touhle rovinou jsem nějak nepočítal, že bych mohl vyhrát, ale kvůli dětem z Bárovky, která to spolu pořádá, tak jsem prostě musel. No. Při vyhlášení výsledků nechyběla naše televize. V rámci modrého běhu jsme předali spolku Autisté Jihu šek v hodnotě téměř 35 tisíc. Jsou to peníze, které jsme získali v rámci akce Srdce Jihočeské televize. O Srdci Jihočeské televize jste určitě slyšeli z našeho vysílání. Jeho čeští módní návrháři a studia věnovali 16 modelů, které jste si mohli zakoupit za speciální cenu a přispět tak právě na podporu dětí s autismem. Děkujeme všem, kteří pomohli a budeme se těšit na další podobné projekty. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Vodáci na jihu Čech odemkli o víkendu Vltavu, a to hned na dvou místech, v Českém Krumlově a ve Vyšším Brodu. Takže s vodáckým ahoj! Pěkné počasí, dostatek vody a pohodová atmosféra přilákaly na základnu u Vltavy řadu vodáků. Rezervace jsme měli asi pro takových 80 lidí, s tím, že počítáme, že ještě takových 20-30 lidí přijde bez rezervací. O zábavu měli postaráno. Pátý ročník akce zpestřil vodník Brodimil s Hastrmanem. Peklo se sele a dopoledne hrála country kapela. Dlouhá zima skončila a tak na odemykání Vltavy přijelo asi 200 natěšených lidí. Někteří až z Olomouce nebo Ústí nad Labem. A hlavně tady miluju ty jezy, což je tady super. Já se mezím hlavně kvůli těm jezům, že se tady člověk sveze a to je paráda. No. Vyšší Brod je přitom stále mekou vodáků, která přitahuje i turisty. My máme tady tři lákadla, hlavně cisterciácké opatství, řeku Vltavu a turistické stezky. Při zahájení sezony se vodáci nemuseli o nic starat. Všechno, co potřebovali, našli v půjčovně. Pro návštěvníky je dneska vybavení zdarma. Pádla, kánoje, rafty a vesty dostali na Vyšebrodské základně. Místní převor Justin Berka vodákům požehnal a popřál šťastnou plavbu. Letos si podmínky pochvalovali. Počasí skvělý, voda teplá, termální, super. S termální vodou to až tak horké na jaře nebylo, ale jinak si lidé na řece vychutnávali klid a pohodu. Mně se třeba na tom líbí, že je tady málo lidí, že ta Vltava jinak přes sezonu je plná. Takže proto jezdím odemykat Vltavu, protože si to můžu užít.
Na vodu vyrazily desítky lodí a raftů. Sjíždění řeky je po dlouhé zimě hodně lákalo. Vltavou ve vyšším Brodu protékalo 20 kubíků vody za vteřinu a tak nemuseli moc pádlovat. Trasu si každý mohl vybrat. Dneska vodáci pojedou buď do Rožmberka nebo do Náhořán, ti zdatnější až do Českého Krumlova. Plavba vedla přes jezy ve vyšším Brodu, Herbertově a Rožmberku. Vodáci si zahájení sezony na Vltavě užili. Snad přijedou i v květnu na čištění řeky spojené s další plavbou. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Zprávy jsou u svého konce. Program Jihočeské televize ale pokračuje dál, tak s námi zůstaňte. Nadešel čas pro pravé barmanské profesionály. Nové likéry od Fruko Schulz, Jindřichův Hradec. Nevíte, kam vyrazit s přáteli, rodinou, skupinou či obchodními partnery za zábavou? Přijďte k nám. U nás se můžete odreagovat, pobavit, vyřádit nebo si jen popovídat u kávy či drinku. Laser Arena Písek. Aktivní svět v pohybu ve dnech 17. až 19. dubna. To jsou Mobil Salon a Veletrh cestovního ruchu pod společným a zcela výstižným názvem. A pozor, sleva 50% na vstupné v den vašich narozenin. Autoservis Novotný Best Drive. Váš profesionální, kvalitní a rychlý pneu servis osobních i nákladních vozidel, zemědělských a průmyslových strojů. Samozřejmostí je sezónní uskladnění pneumatik. Navíc pro vás máme věrnostní program pro stálé zákazníky. Kupte u nás pneumatiky za internetové ceny. Autoservis Novotný vás zve na jarní přezutí. Dobrý den. Mým hostem je dnes trenér volejbalistů Českobudějovického Jihostroje Jan Svoboda. Dobrý den. Dobrý den. Pane Svobodo, Jihostroj v semifinále porazil Karlovarsko 4-0 na zápasy. Tak jaká to byla série? Podle výsledku to vypadá, že jednoznačná. Myslím si, že jednoznačnější je spíš ten výsledek. Ta utkání byla vyrovnaná a trošku je to zkreslený těma výsledkama v Karlových Varech 3-0, ale i tam ty zápasy se rozhodovaly v koncovkách. Nicméně myslím si, že určitě byli překvapený Vary, že ta série skončila 4-0. Na druhou stranu musím přiznat, že i my jsme čekali, že ta série bude o něco těžší, i když nebyla lehká. Co v té sérii rozhodlo tedy podle vás? Vy jste říkal, že ten rozdíl tam v některých zápasech byl velký, v jiných menší, ale přece jenom v čem jste byli lepší? Tak celkově náš výkon byl lepší, hlavně se výrazně zlepšil oproti sérii ve čtvrtfinále s Příbramí a pak to, na co já jsem sázel, že Vary hráli trošku profesorsky a my jsme bojovali a prostě to, co jsem říkal do novin, hráli jsme agresivně a to si myslím, že rozhodlo. Do sestavy se po zranění vrátil blokař Sobotka. Jak moc byl znát ten jeho návrat do sestavy a na hřiště? Tak zaprvé musím pochválit Martina Tybitancla, který nám výrazně pomohl v tom čtvrtfinále a Láďu výborně prostě zaskočil. Ale ukázalo se nakonec, že Láďa Sobotka, byly to i dva sety, které rozhodl svým podáním, ale i ten jeho výkon v té semifinále série byl výborný. Ve čtvrtfinále jste vyřadili Příbram, v semifinále Karlovarsko. Když to srovnáte, tak v čem se ty série lišily? V čem jste byli lepší a kde ta série podle vás byla těžší? Bylo to spíš s tou Příbramí? No, série den a noc, podle mě nesrovnatelný, ale nesrovnatelný i soupeřem. Prostě Příbram to bylo bojovné družstvo, které hrálo vabank a zkusilo si sérii s námi a dlouho jim to vycházelo a musím říct, že hráli dobře. A z naší strany to byl trošku bojácný a takový ustrašený výkon. Naopak v tom semifinále už byl odbržděný a my jsme přečili ty Vary tady v těch činnostech a
v té bojovnosti, ale ten výkon jde postupně nahoru a myslím si, že to třetí, čtvrtý utkání už bylo sehrané na té úrovni, který mě by se jako trenérovi líbilo, kdybychom hráli pořád. Jaká byla odměna pro hráče jeho stroje po postupu do finále? Byla nějaká vůbec? Byla den volna. To musí stačit. Tak je pravda, že je tam 9 dní do prvního finálového utkání, ale už včera jsme byli v posilovně. Trošku to věnujeme do léčení drobných nemocí, zranění, kondici a už zase trénujeme dvojfázově, takže připravujeme se pečlivě. Předpokládám, že žádné oslavy po postupu do finále ještě nebyly, na to je ještě čas asi, protože úspěch pro Jihostroj je v podstatě titul, anebo alespoň cesta do finále. Splnili jsme cíl, postoupili jsme do finále a samozřejmě, že ve finále už chce každý vyhrát, takže teď pokud budou nějaké oslavy, tak jedině po titulu. Jaké to bude letos s Libercem? Vlastně to finále se opakuje, stejně jako před rokem hrajete s Libercem. Liberec i loni vyhrál, pokud se nepletu základní část, takže pořád je mírným favoritem, stejně jako před rokem? Řekl bych, že ta situace se opakuje. Liberec opět x zápasů neprohrál v podstatě za celou sezonu, jeden nebo dva. Prošel tou soutěží naprosto suverénně. Je to ale podložený tím, že výrazně to družstvo posílilo proti Lonsku. I zahraniční posily Polsko, Slovensko, takže je pořád favoritem, ale já si myslím, že to může být podobná situace jako v loni. Prostě my jdeme z trošku ty pozice zezadu, prošli jsme si těžší části pavouka, máme za sebou dvě nesmírně těžké série a to si myslím, že může být naše výhoda v té sérii s Libercem. Nakonec i možná to, že v Liberci začínáme. Liberec, už to o tom mluvil, měl trošku jednodušší cestu do toho finále. Neměl tak těžké soupeře, nesehrál tak těžké zápasy. V čem je podle vás naopak jeho výhoda? V čem je silný Liberec? Jak jsem říkal, jednak je to posílení té ofenzívy. Polský hráč Patucha, slovenský hráč Kryško. To znamená, že myslím si, že oproti loňsku jsou silnější v ofenzivě, je to podložený i stabilnější a lepší přihrávkou. Je to široký kádr, mají na všechny posty zdvojený, strojený. To znamená, a potom je to jejich sebevědomí, že dlouho neprohráli, respektive, že vlastně celou tu soutěž Kralového bez problému. Ale to si myslím, že padne za stavu 0-1 v prvním zápase a pak už se začne hrát playoff a to je prostě něco jiného. Filip Habr o tom mluvil před sérií s Karlovarskem, že podle něj je pomalu výhodnější začínat venku z toho psychického pohledu, protože ten domácí tým je pod větším tlakem. Myslíte si to samé? Je to tak, domácí tým je vždycky pod tlakem. V podstatě pokud chce v tom playoff a v té sérii uspět, měl by dvakrát vyhrát, není to samozřejmě podmínka a znám série, kdy družstvo prohrávalo 0-2 a vyhrálo potom dvakrát venku, ale těžce se vám dechá, pokud doma ty dva zápasy nepotvrdíte a nevyhrajete a jedete ven, tak je to těžký, nakonec potvrdilo se to i v loňské sérii. Máte ještě několik dnů do začátku toho finálového zápasu nebo té finálové série, tak na co se zaměříte? Tak jak jsem říkal na začátku, jednak je to trošku kondice, ne že bychom teď něco nahnali, ale spíš ji udrželi, drobné doléčení a potom samozřejmě už taktické varianty a už všechna cvičení v podstatě volejbalová v šestkách, to znamená dohrávky, ztráty a to, co už potom se všechno objeví v té hře v samotné, v tom finále. Co se týká zdraví, jak jste na tom po této stránce, co hráči, jak kompletní kádr pohromadě? Tak žádná paráda to není, drobné nemoci, zranění, šití a tak dále, ale v podstatě budeme připraveni všichni a odcestujeme samozřejmě kompletní. Vy jste o tom mluvil, že Liberec byl před rokem v podobné situaci, že byl favoritem. Myslíte si, že to na ně může dolehnout v té finálové sérii? Ono se samozřejmě bude odvíjet podle toho vývoje skóre v každém zápase, ale přeci jenom v hlavách ti hráči určitě na to nezapomněli, pokud tam jsou ti sami, kteří tam byli před rokem. To znamená, že si to pamatují dobře. Může se to samozřejmě odrazit. Na druhou stranu jsou tam dva hráči, kteří si to nepamatují a to jsou právě ty dva noví ofenzivní. Na druhou stranu, jak říkáte, v loni sebevědomě začali v prvním zápase, nás mlátili 3-0 a začalo se to odvíjet až teprve druhého zápasu, ale myslím si, že letos my jsme na to připravení dobře, hrajeme sebevědomě, ten výkon jde nahoru, takže v podstatě se těšíme na ty první dva zápasy do Liberce. Takže forma stoupá? Určitě stoupá.
Budějovicích se bude hrát 21. a 22. dubna. Vy začínáte 17. a 18. v Liberci. Ano. Jaká je atmosféra, vlastně, když to srovnáte v Liberci při těch zápasech a tady v Budějovicích ve sportovní hale? Tak na těchto finálových zápasech nebo semifinálových nebo playoff už je určitě lepší atmosféra tady díky tomu, že přijde víc lidí. Nicméně v Liberci je publikum, který volejbolu rozumí dlouhodobě. Ta hala je o trošku menší, ta kapacita je někde mezi 12 až 15 diváky, ale to oni samozřejmě na finále zaplní, takže je bouřlivá, ale na druhou stranu není nepříjemná, takže si myslím, že se nám bude hrát dobře i v Liberci, i tady, ale těším se na to, že přijdou diváci a že tady bude opravdu plný barák. Když jdete do takhle důležitých zápasů, tak kdo třeba v šatně odlehčí atmosféru, kdo se stará o vtípky, o forky, o to, aby to nebylo tak vážné? No, tak každý má své rituály, ale myslím si, že co se týče odlehčení ty situace, na to asi je masér Filip Hoch. Uh-huh. A kdo má největší nervy v týmu před takhle důležitým zápasem? Tak to byste se musel zeptat hráčů. Já samozřejmě se snažím hráče číst i jejich myšlenky, ale on si to každý trošku schovává za sebe, říkám, za nějaký rituály a já předpokládám, že když se začne hrát, že už to ze všech hráčů spadne a jsou připraveni 100%. Máte pocit, že letos ten jeho stroj má těžší sezonu, než byla ta minulá, že prostě i vzhledem k těm zraněním a komplikacím, byla tam i chřipková epidemie, hodně zranění na začátku sezony, že to je složitější pro jeho stroj dostat se do formy? Je určitě složitější, vy jste to zmiňoval, především to předvánoční období nebo to období říjen, listopad, prosinec, nakonec potom chřipková epidemie v lednu a těch zranění a nemocí už je tolik, že doufám, že jsme si to všechno vybrali a teď se mně zdá, že ten mančaft prostě opravdu šlape a jede, takže potřebujeme, aby nám to ještě 3 týdny vydrželo. Zkuste na závěr pozvat diváky sem do sportovní haly na 21. a 22. dubna, kdy prostě budete hrát o všechno, protože nic lepšího už diváci tady v České republice vidět nemůžou. Tak hlavně to budou jedny z posledních zápasů. Já nevím, jak se série bude vyvíjet, ale určitě to bude kvalitní volejbal, myslím si, že stejně jako v loňské sezóně opravdu se potkávají dvě nejlepší družstva. My se budeme snažit z Liberce přivést co nejlepší výsledek a já bych diváky chtěl pozvat na to, aby se na tenhle volejbal přišli podívat a hlavně, aby nám pomohli a pokusili jsme se tady v domácím prostředí 100% bodovat. Já myslím, že všichni jeho Češi vám budou držet palce, aby to vyšlo ve finále. Díky moc. Děkuju. Festival Okolo Třeboně dává i letos šanci novým objevům. Pro nováčky je připravená scéna s názvem Houpací kůň. V minulosti z těchto objevů vzešly například kapela Jana Nas nebo písničkářka Žofie Kabelková. Kapely a písničkáři, kteří si chtějí v soutěži Houpací kůň letos zahrát, mohou do 15. dubna poslat přihlášku, kterou najdou na webu festivalu. Houpací kůň představí 7 soutěžících, jednoho z nich zvolí diváci. Finále scény Houpací kůň bude v rámci hlavního programu festivalu Okolo Třeboně. Svět v pohybu, to je nový společný název pro mobil salon a veletrh cestovního ruchu, který se bude na Českobudějovickém výstavišti konat předposlední dubnový víkend. Brány výstaviště se otevřou v pátek 17. a vy se můžete těšit na novinky o cestování, sportu a zdravé výživě. Ani letos nebudou chybět ukázky práce záchranářů a policie. Těšit se můžete na závody RC modelů, kaskadérskou show nebo rally exhibici. Čeká vás i expozice automobilů od rodinných přes terénní až po ty luxusní a tradičně už start závodu veteránům o 106 Jihočeským krajem. Muzeum středního Pootaví vás zve na výstavu Kapitoly z války 1939 až 45. V rámci expozice v prostorách Strakonického hradu si připomenete vybrané kapitoly z druhé světové války, odboj, osvobození a holokaust ve Strakonicích i transport smrti v Katovicích. Jednotlivé události přiblíží textové panely, ukázky z dobového tisku, kopie dobových fotografií i filmové ukázky. Válečné období dokresluje prezentace módy 40. let 20. století. A to už je z tipů pro volný čas vše. Přeji vám pěkný víkend. Kámen a písek. www.kamen-ck.cz. Autobazár EU Automobile je v prodeji ojetých aut.
s extra zárukou a výhodným financováním na prvním místě www.euautomobile.cz. Českomoravská stavební spořitelna hledá do svého týmu obchodního zástupce. Jsme nejvýkonnější stavební spořitelnou a symbolem oboru stavebního spoření. Přidejte se k nám. Životopisy zasílejte na liska.nabor@gmail.com.